Dámy a pánové, fanoušci i náhodní diváci, vítejte u dalšího videa. Doktor Strange momentálně válcuje kina. A poprávu, jedná se o nejlepší Marvelovku za posledních několik let, která potěší jak fanoušky MCU, tak fanoušky sama Raimiho a dokonce i fanoušky komiksů. A to bychom nebyli my, kdybychom si pro tu třetí skupinu nepřipravili něco zvláštního. Film je plný nových nápadů, přesahu a odkazů jak na filmy, tak komiksy. Pojďme se společně pořádně podívat na to, jak je Doktor Strange v mnoho vesmíru šílenství, propojený s komiksy a samozřejmě taky si řekneme, kdo byla ta ženská v podtitulkové scéně. Začneme knížkou, okolo které se to celé točí. Její jméno je Dargold a za svůj jeden film tahle knížka napáchala poměrně dost škody. Dargold jsme mohli vidět v komiksech naposledy ve stejnojmenném eventu, který loni napsal Steve Orlando. A ano, taky tu hrála velkou roli Wanda. Stejně jako Doktor Doom, Black Bolt, Spider-Man, anebo třeba Blade. Darkhold mají být přepsané zápisky temného boha, které nutí jeho čitatele ztrácet rozum. Což je věc, která se výrazně podobá Necronomiconu, který pro své příběhy stvořil H.P. Lovecraft a který velice rád používá Sam Raimi ve svojí sérii Evil Dead. Ano, ten samý Sam Raimi, který stojí za Doktorem Strangem. Podobnost čistě náhodná? Já myslím, že ne. Už jenom proto, že tu máme dvě scény, ve kterých se vrátí Bruce Campbell. A ano, má posedlou ruku. Jediná věc, která volá Evil Dead ještě víc, je samotné finále, kde po vzoru Evil Dead na našem hrdinovi nechalo zlo temný otisk. Pak je tu America Chavez. Nová filmová postava, která sklidila ohledně svého příchodu dost kontroverze. Ale sám za sebe si myslím, že příběhu nohy rozhodně nepodrážela. V komiksech se objevila už před 11 lety. Byla součástí týmu Ultimates od Ala Ewinga, New Avengers od Kierona Gilliana, anebo hvězdou svojí vlastní série America. Za těch posledních 11 let se jedná o poměrně zavedenou postavu. V komiksech má stejné schopnosti, jako má ve filmu, a měla by se objevit i v nové inkarnaci Thunderbolts a taky v pokračování Ewingových Defenders. Co se týče příběhových prvků, tak Wanda a její šílenství jsou věci, se kterými se v komiksech setkáváme docela často. Nejznámější jsou dva případy. Mimochodem, oba dva komiksy u nás shodou okolností vyšly. A to Avengers rozpad, komiks od Briana Michaela Bendise a Roberta Kirkmana, který měl představit nový status quo pro Avengers. A to víceméně tím, že Avengers masakruje, což se stane i ve filmu. Ovšem, tamto nejsou Avengers, ale Illumináti. Ale ve výsledku oba dva týmy plní stejnou funkci. Být tam, až se Wanda naštve a všechny zmasakruje. A to poté, co přijde o svoje děti. Jedná se tedy o komiks, který je temný a brutální. Komiks, který se nebojí smrti hrdinů, stejně jako Strangeovský film. Nebojí se temných koutů světa Marvelu a obecně. Jedná se o komiks, který navždycky změnil Avengers. Druhým příkladem je Clan M. Komiks, který vypráví o síle Wandy, která se snaží ohýbat realitu, aby byla její rodina zase pospolu. Ovšem, jak už to tak bývá, tyhle věci nekončí pro záporáky moc dobře a Wanda je v tomhle příběhu záporák. A na konci příběhu pošeptá legendární větu No more mutants, která na mnoho let přivedla mutanty do doby temna a technicky způsobila něco jako genocidu. Ale to je jiný příběh na jiné video. Nový Strange nám potvrdil, že v multiverzu mutanti existují. A Elizabeth Olsen zase říká, že by si svoji roli ráda zopakovala. Jak už z komiksu víme, není úplně jednoduché zabít oblíbenou postavu, takže je možné, že Wanda se vrátí a možná s ním přijde i pár mutantů. A samozřejmě nemůžeme zapomenout ani na současné série Doktora Strange, které jsou pravidelnou inspirací pro filmy. Ať už je to obří svět plný magie, která dýchá, jako v ranu Jasona Aarona, anebo Doktor Strange, který je arrogantní outsider, a jeho místo mu sebere někdo na první pohled schopnější, jako v ranu Donnyho Cates. A samozřejmě i nově vycházející run od Marka Wadea, kde Strange, podobně jako v novém filmu, objevuje nové světy. Všechny tři série koupíte i česky a věřte, že vážně stojí za to. Teď už se pojďme podívat na tu podtitulkovou scénu.
tajemná čarodějnice s podivným artefaktem v ruce. Charlize Theron, která volá Strange na další výpravu. Víte, o koho šlo? Přiznám se, že mě to nejdřív dalo trošku zabrat, protože díky kostýmu jsem ji úplně nepoznal, ale jedná se o Cleu. Clea je postava, o které jsem mluvil v minulém strangeovském videu. Poprvé se objevila ve Strange Tales číslo 126 a stvořil jí Stan Lee a Steve Ditko. Jedná se o neteř zlého Dormammu a taky supreme čaroděje dimenze, ze které Dormammu pochází. A taky je to jedna z největších lásek doktora Strange. Což by mělo pro další filmy trochu zamíchat kartami. Momentálně má mimochodem v komiksech taky svoji vlastní sérii. Mohli bychom tu do nekonečna mluvit o praktických efektech, které Sam Raimi používá. O jeho klasické práci s kamerou, kterou si sem přivedl. A nebo i o tom, že film obměkčil srdce i lidem, kteří Marvel jinak moc nemusí. Ale to by nám zabralo trošku víc času, než pro dnešek máme. Mimochodem, jaká věc se vám líbila nejvíc na Strangeově novém filmu? Napište nám do komentářů. Já jsem Honza a děkuji za pozornost.